Tak, ahoj, dneska jsem si přišel vyzkoušet novou věc, protože všichni víte, že mě trápí zdravíčko, bolí mě srdíčko, mám vysoký tlak a na všechny tyhle neduhy je tenhle ten skvělý sud, který je z cedrového dřeva. Já asi nebudu říkat veškeré věci, které to umí nebo neumí, ale vřele doporučuji, podívejte se na fitosud.vix, na začátku je dvojitý V, .com, takže ještě jednou fitosud.vix.com. Podívejte se na to, jinak tohle je věc, do které se dávají i bylinky na to, aby vám vlastně ta pára léčila. Je tady spousta zajímavých věcí, když se můžeme podívat jenhle nahoru. Máme tam nabolení krku, máme tam nabolení páteře, na uvolnění svalstva. Pomáhá to při obezitě, pomáhá to samozřejmě při srdci, což každý ví, že jsem teď měl nějaký. Proto jsem za to zašel. Je to skvělá věc, je to i takový, že si to můžete pořídit klidně domů, sami vidíte, může to být v garáži, může to být kdekoliv, nezabírá to tolik místa. Vřele doporučuju, je to příjemný, maximální doba strávená v tomto sudu je 15 minut, což je si myslím úplně ideální a jak jsem říkal, dát si sem nějakou bylinou léčbu, která vám pomůže uvolnit vlastně ze všech pórů na tom lidském těle škodliviny. Takže pokud máte zájem, podívejte se fitosud.vix.com a nebo můžete se podívat i na Facebook, kde určitě o tom budeme mluvit víc. Tak všichni se ptají, proč cedrový sud, tak já musím říct, je to zvláštní cedr, který roste jenom na Sibiři. Minimální stáří tohle z toho stromu musí být 300 let. Je to právě proto, že i to dřevo má vlastně blahodárné účinky na vaše tělo, na vašeho ducha, což si myslím, že asi nejdůležitější věc, kterou tady potřebujete, je to o tom uvolnění. Vidíte, že země už trošku kape pot, jak jsem říkal, 15 minut bohatě stačí. Je to ideální věc buď pro domácnost, nebo do nějakého fitka, nebo někam, kde se vám to hodí, takže vřele doporučuji, podívejte se na stránky, není to vůbec drahý, myslím si, že pro spoustu lidí to může pomoci a hlavně pomáhá to spoustě věcem v léčení, což je ideální, protože jak jsem říkal, játra, plíce, jsou tam i některé kožní choroby a tak, takže vřele doporučuji, jak vidíte, hlava je furt venku, takže i na tlak, na srdíčko to celkem dobře působí. Tak, jak jsem říkal, stačí bohatě 15 minut. Po 15 minutách si myslím, že to tělo je už dostatečně odpočinutý. Je to skvělý, jak jsem již jednou podotkl. Vřele doporučuju a myslím si, že i vám by se to mohlo líbit. Klidně pořídit domů, užívejte si to a třeba se někdy tady uvidíme. Ahoj.